A další donate pro Kimberly, pro Štěpánku. Ano, ty jsi dostala donate, Štěpánko. Od Dark Raycoat. Od mého oblíbeného juboxáka. Děkuju moc, děkuju. Štěpánka moc děkuje. Au. Štěpánka moc děkuje. Jo. Nech mě! Nechte mě bejt! Ne, já chci žít! Ukážeme si Ultimate Counterpick na Twisted Fate, jo? Tak, pojď sem. A dnes, milé děti, si ukážeme, že když někdo chce rozsvítit, tak mu vždycky můžete zhasnout. Bude končit ten Scrying Orb. Děkuju. On mě odpálil? Já jsem byl už úplně v prdeli, já jsem byl mrtvej a on mě odpálil, ten Echo, když na mě skákal, tak skočil na to Bloomo místo na mě. To si za mě děláš prdel. Další. Mám ho. Oh shit, oh do prdele, oh kurva, oh japěr dole. Oh shit. Man, já to flashnul do zdi. Oh, come on, vážně, to jsem neudělal. To jsem neudělal. Řekni, že ne, řekni, že to se nestalo prostě. Hele, Ninja Gangplank, Ninja Pirát, Ivan Bartoš jde na to. Ivan Bartoš zapíná Ghostblade. A Ivan Bartoš jde pro tenhle ten finish, tady se objevuje Ezreal, Ezreal už najednou kastí spele Jakič. Dopředu tady je Barel, přichází zbytek, okamžitý flash do bezpečí a vypadá to, že Ivan Bartoš sice zvládnou poslanecký volby, ale tenhle ten backdoor dokonce nedotáhne. Ten Magic Shield! Ten Magic Shield, kámo bráško! Nechtěl bych! Já cítím ten tilt až sem! Ježišmarja! Ježišmarja, to je vůně tiltu. To je lepší, než když se ráno otevře pekárna po kalbě, ty vole. Skudaune. Holy shit. He dead, dude. Ale ještě si ho flash note. Unlucky. A jedem. OK. A co že jste mi chtěli? Zabít? Zabít mě? Mám ho. A já jsem jí dal smoke granát, takže ho nemohla smitenout. Takže i přesto, že smitem dávám... O, do prdele!
o dost větší damage než já. Tak bohužel, not today, na to už to přišlo hrozně pozdě od té Jany. Jop, já chytil oba, no are you kidding? Bože, to je hráč ta Lux, ty vole, to je player tohle. Hraješ dobře, kluku, řekni si to, hraješ dobře. Oh my god! Oh jeez, oh my god! Oh woo! Lol, jak dostal zesta na nulu, ty vole. OK, to bylo fakt bad. Já to netrefil. Já to netrefil, což je velká škoda. What? Jebe mi? Dobře se mi docela hýbe s tou linkou, je to v pohodě pořád. Má to flashnu raději. Dejme tomu, že v bronzu a silveru jsou třeba, nebo především v bronzu je strašně moc hráčů, který jsou butthurt. Že nejsou v silveru a v silveru je hrozně moc hráčů butthurt toho, že nejsou v goldu a Goldu jsou všichni butthurt z toho, že nejsou v platině a hádej co, v platině jsou všichni butthurt z toho, že nejsou dia, v diamantu jsou všichni butthurt z toho, že nejsou master, v masteru jsou všichni butthurt, že nejsou challenger. A teď přijde ta perla, v challenger series jsou všichni, v challengeru jsou všichni butthurt z toho, že nejsou v challenger series a v challenger series jsou všichni butthurt z toho, že nejsou v LCS. A v LCS jsou všichni butthurt, že nejsou na Worlds. A na Worlds jsou všichni butthurt, že to nevyhrajou, protože je skate telekom, že jo? Takže vlastně... Mě zajímalo, kdo údajně vyultil tu Zoe. Já jsem mučko nepoužil. Wow! What? You kidding? 5, 4... A nebo taky ne. Fuck you. Fuj. A mým dalším kouzlem nechám zmizet tuhle Irelia. Darec. A už to zase jede. Cringe, cringe, oh můj bože, cringe kradl Vánoce, ty vole děcka. Uklidněte se. Ještě loni na svátky jste si mysleli, že cringe je fakt někdo, kdo ukradl Vánoce a teďka to používáte úplně na všechno. Oh my god, mami, jsou špagety na oběd a cringe. Cože, občanko, až 15, tak cringe, fuck off, mom, I'm 12 already. Takže jsem na to úplně alergický, kámo, když to je, kdo používá úplně na všechno. Ježišmarja, tahle ta voňavka mi nevoní, to je cringe. To je hrozný, ty vole. Strašný, fakt strašný. Serte na to. Budete dělat přijímací pohovor a... Ne, pane, promiňte, my vám nemůžeme dát 30 000 měsíčně, my vám dáme jenom 20. Co dělá Zedníkova ultimátka? Dá ti nad hlavu... takovou šmajchlpáku, která značí, že seš v prdeli, pak se ozveš plouch a seš mrtvej. To je takový speciální. Hned ti to ukážu, chceš to vidět? Check it out, baby. Check it out. Šplouch. Najednou to vypadá, že já vůbec nevím, co se tady bude dít, ale chci tady nechat tu kameru. Budeme sledovat Aatroxe, tady přichází ten hook, postupný all-in, tady je ten play, no a v tenhle ten moment Aatrox ví, že takzvaně PvP neboli pěkně v prděli, přichází ale damage pillar on flame,